Už ani nevím, po kolikátý tady máme tenhle ten nádherný tops. Bob Hunter. Ale nikdy nevynechám příležitost si ho znovu představit, protože to je jeden z nejbytelnějších a nejlíp udělaných bushcraftů vůbec. Nebo fieldcraftů správně. Fieldcraft. Bratr bushcraftu. Přímo na čepeli napsaný. Tohle je nerezová verze 154CM v takovým tradičně šedým topsovským provedení. I s šeděnou čepelí. Já jsem měl z začátku úplně jasno, že bych vždycky sáhnul po té verzi z 1095, a teď už si tak úplně jistý nejsem. Jestli nevolit tu nerezovku, to je velký dilema. Samozřejmě tam rozdíl v ceně, docela slušný rozdíl v ceně. Nicméně pokud si pořizujete takhle kvalitní nůž, tak ten rozdíl zase tak velký není. A teď je otázkou, jestli dá přednost v úvozovkách obyčejný 1095, anebo vsadit na 154CM. To je fakt super nůž. Teď už má i tu zavírací verzi, takže se velmi pravděpodobně osvědčil nejen u nás, ale si zřejmě úplně všude.